Ošetřování pacientů s chorobami dýchacího ústrojí. Tak, vyšetřovací metody, tak máme anamnézu, fyzikální vyšetření, funkční vyšetření, endoskopické vyšetřovací metody, perkutánní biopsii, mikrobiologické vyšetření, cytologické vyšetření, hrudní funkci, pak to jsou diagnostické kožní testy, radioizotopová vyšetření jako scintigrafie plic, RTG plic a magnetická rezonance. A ještě ultrazvuk. Tak, anamnéze, tam zjišťujeme kouření, jak dlouho a kolik cigaret denně, inhalační expozici jiných toxických látek, například v pracovním prostředí, zda má pacient kašel a typ expektorace, neboli zda vykašlává krev nebo ne, zda je dušný, při inspirační nebo expirační dušnost jde, bolesti na hrudi a jejich charakter a váhový úbytek, o kolik a za jak dlouho schodil. Ta fyzikální vyšetření, tak cílem toho vyšetření to získáváme poklepem nebo poslechem. Zjišťujeme vlastně velikost plic a srdce, vzdušnost plic a lokalizaci chorobných změn v plicních a pohrudniční dutině. Zjišťujeme to teda poklepem na hrudník nebo perkurzí. Děláme to vepředu na hrudníku, kdy pacient leží, z boku nebo vzadu, kdy pacient sedí. Poklepáváme prstem na prst, začínáme vepředu nahoře v čáře parasternální, medioklavikulární a přední axilární. Z boku ve střední axilární a vzadu ve skapulární a paravertebrální. A vždycky se pokračuje zhora dolů. Nejdříve srovnáváme pravou a pak levou stranu a pak se určí hranice plic. Srovnávací poklep zjišťuje plný nebo jasný, potom zkrácený až temný a příčina může být v plicích, kdy jsou nevzdušné plíce nebo je tam zánět, tumor, atelektáza, což je neschopnost plíce se pořádně nadechnout, nebo plicní infarkt. Příčina může být v pohrudniční dutině, což může být například výpotek, který může být buď exudát, což je zánětlivý výpotek, který je zakalený až hnisavý. A při laboratorním vyšetření se zjišťuje, že je tam velké množství bílkovin. Pak to může být transudát nebo stluštění pleury, což jsou srůsty. Další, co můžeme zjišťovat ve srovnávání poklepem, je hypersordní, což je zvýšená vzdušnost plic. Příčina může být buď v plicích nebo v pohrudniční dutině. Když je příčina v plicích, může to být například z důvodu emfyzému, což je rozedma plic, z důvodu astmatu nebo TBC. Příčina v pohrudniční dutině může být pneumotorax a hranici plic zjišťujeme horní hranici, dolní hranici. Horní hranice vepředu je u klíční kosti, případně 3 cm nad a vzadu k vertebra prominence, což je C7. Dolní hranice vpravo je to 6. žebro, vlevo 8. žebro. Pak to může být také poslechem hrudníku, což je auskultace. Ta se provádí fonendoskopem vepředu nebo vzadu, buď v sedě nebo v leže. Pacient zhluboka dýchá otevřenými ústy a poslouchá se stejně jako při poklepu orientační čáry a srovnávání je stejně jako při hrudníku. Typy dýchání podle poslechu může být sklípkové, nad zdravou plicní tkání nebo oslabené dýchání u emfyzému, atelektázy, obezity a u bolesti na hrudníku, kde je vlastně tohleto dýchání mělké. Pak může být dýchání trubicové, což je fyziologické, je nad tracheou, patologické při vyplnění alveolů exudátem při pneumonii.
krví při plicním infarktu, nádorem nebo stlačením alveol výpotkem pleuritidou. Dalším typem může být tzv. Stridor, což je hvízdot a je to hvízdavý šelest, slyšitelný už na dálku, vyvolávaný zúžením hrtanu, tracheji nebo bronchu a nepatří mezi plicní šelesty. Je to něco jiného. Tak, typy vedlejších šelestů můžou být chropy, suchý nebo vlhký. Suchý jsou praskoty, pískoty, trzoty. Jsou přítomný u astmatů nebo u chronické bronchitidy. Vlhké je takové bublání, přízvučné a nepřízvučné. Může to být u bronchitid, bronchopneumonii, edému plic a při bronchiektázii. Tak, dalším typem vedlejších šelestů může být tzv. Třaskání nebo krepitace, který připomíná jemné chrupky. Pak může být pleurální třecí šelest, který připomíná kůzy pro zmrzlé sněhu a je vázán na dýchací pohyby. U suché pleuritidy vzniká třením listů pleury o sebe. Dalším vyšetřením je funkční vyšetření. To může být spirometrie nebo měření difúze O2 a CO2. Spirometrie patří k základnímu vyšetření, které hodnotí plicní funkci. Provádí se vdechováním a vydechováním atmosférického vzduchu do plic nebo z plic. A úroveň dýchání neboli ventilace se posuzuje podle hodnot dechových objemů a dynamických ukazatelů dýchání. Vyšetřuje se vlastně přístrojem, který nazýváme spirometr. Výsledky se vyjadřují v litrech vzduchu nebo v procentech pro daný věk a pohlaví. Dechové objemy máme totální plicní kapacitu, zkrátka TPK. Je vlastně celkový objem plic po maximálním nádechu, může to být 6 až 7 litrů. Dále máme vitální kapacitu plic, což má zkrátku VC. A je to největší objem vzduchu, který může vyšetřovaný vydechnout po maximálním nádechu. Průměrně to je až 5 litrů. Tak dále máme reziduální objem, co má zkrátku RV. A je to objem vzduchu, který vlastně zůstává v plicích a ten nelze vydechnout. Je to 1,7 litrů. Dále máme inspirační rezervní objem, IRV. Je to objem vzduchu, který lze ještě nadechnout k nádechovému objemu. Je to asi 3,3 litru. Pak máme expirační rezervní objem, ERV. Je to objem vzduchu, který je možný vydechnout ještě po maximálním pasivním výdechu. Je to 1,2 litru. Dále máme dechový objem, VT. Je to objem vzduchu, který nadechneme a vydechneme během jednoho normálního dechu, což je 0,5 litru. Inspirační kapacita IC je objem vzduchu, který je možné vydechnout po normálním výdechu. Dále máme funkční reziduální kapacitu, což je objem vzduchu, který zůstává v plicích po klidovém výdechu. Měření difúze O2 a CO2. Tohle vyšetření spočívá v měření difúze dýchacích plynů na alveokapilární membráně a vyšetřujeme ho pomocí takzvaného astrupu. Tak, další vyšetřovací metodou máme endoskopické vyšetření, kam patří bronchoskopie, mediatinoskopie a videorakoskopie. Tak, bronchoskopie je vlastně pohled do zrakem, do dutiny a orgánů dýchacích cest. Lze ho provést řadou dalších diagnostických i terapeutických výkonů. Používá se k extrakci neboli vyjmutí cizích těles, transbronchiální biopsii, plicní tkáně nebo uzlin, kryoterapii, laser terapii, k aplikaci endobronchiálních stenů neboli protéz či bronchoalveolární diagnostické nebo terapeutické laváže neboli výplachu,
nebo k odsání instilované tekutiny z dýchacích cest. U dětí se výplachu používá 100 až 300 ml. Je to plus minus 1 až 2 ml na kilogram tělesné váhy. A u dospělých to může být až několik litrů. Bronchoskop se zavádí většinou ústy, u flexibilních je možné i nosem, přes hltan a odklopnou epiglotis, neboli příklopku hrtanovou, do trachy a bronchů. Výkon se provádí buď v celkové nebo v lokální anestezii. Anestezie lokální se dává na kořen jazyka, na patrový oblouk, hltan a hlasivky. Příprava pacienta na bronchoskopii. Tak je to hlavně tělesná a psychická příprava. K té tělesné patří, že pacient je nalačno, ráno nepije, nekouří, vyjme si zubní protézu, před výkonem se vymočí, můžeme ho premedikovat nějakými sedativy, například diazepamem nebo atropinem a dolzínem. Předem se provede vyšetření krevní srážlivosti a krevní skupiny, RTG vyšetření, zjišťuje se užívání léků ovlivňujících krevní srážlivost, srdeční činnost, krevní tlak, oční zákaly, diabetes nebo přítomnost alergenů. Pokud pacient kašle, dostane pacient antitusika. Tak, psychická příprava pro pacienta znamená poučení ho o výkonu, citlivý rozhovor vede k odstranění strachu z neznámého výkonu. Při výkonu leží pacient na zádech smírně zakloněnou hlavou. Péče po výkonu pacient nesmí 2 hodiny, někdy 30, jindy až 4 hodiny jíst, přijímat tekutiny nebo potravu, neboť by vzhledem k anestezii hltanu mohl potravu nebo tekutiny aspirovat nebo vdechnout. Sestra sleduje celkový stav pacienta, jeho fyziologické funkce, dýchání a odkašlávání a při bolestech v krku je možné přiložit na oblast krku studený odklad. Další endoskopickou vyšetřovací metodou je mediastinoskopie, což je prohlížení mediastína neboli mezihrudí a plicních hilů. Zejména se používá při biopsii mediastinálních uzlin nebo jiných patologických útvarů mezihrudí. Další vyšetřovací metodou je videotorakoskopie, které umožňuje prohlédnout pohrudniční dutinu, hrudní stěnu a bránici. Podmínkou vyšetření je vytvoření pneumotoraxu. Obvykle se natáčí na video. Výkon probíhá v lokálním znecitlivění kůže a podkoží až k pohrudnici. Pacient je lačný, dostane premedikaci a je poučen o výkonu. Z důvodu vytvoření pneumotoraxu má po výkonu zavedenou hrudní drenáž a proto bývá po výkonu sledována na jip plicním oddělení. Tak, další metoda je perkutánní biopsie. Je to odběr vzorku patologické tkáně přes hrudní stěnu, která se provádí u inoperabilních pacientů nemocných před zahájením radioterapie nebo chemoterapie. Dalším vyšetřením je mikrobiologické vyšetření. Zde se vyšetřuje sputu neboli chrchel získaný vykašláváním. Je to výpotek získaný z hrudní funkce, bronchiálních sekretů při udělané laváži neboli u výplachu a ze séra. Mikrobiologické vyšetření se dělí na mikroskopické, kultivační a serologické. Do toho mikroskopického patří barvení vzorku a prohlížení preparátu pod mikroskopem. Je to taková jako orientační metoda. Kultivační vyšetření je vypěstování původce na kultivačním médiu, na takzvaném agaru nebo tekuté půdě, nebo to taky může být vaječná půda. A serologické vyšetření je určení titru, neboli hladiny a množství protilátek v séru proti určitému infekčnímu
agentovi, takzvanému agentovi. U virových infekcí je to prakticky jediný možný průkaz infekčního agent. To vlastně zvýšený IgE bývá hlavně u alergií a u astmatu. Tak, dalším vyšetřením je cytologie, což je vlastně vyšetření buněk ve sputu, výpotku nebo zakalených laváží bronchů nebo punkcí uzlin či patologických útvarů. U zánětu bývá zvýšený počet leukocytů, u bakteriálního zánětu, lymfocytů ve výpotku třeba při TBC, plazmatických buněk, jako jsou B lymfocyty nebo stimulované antigeny. U alergií je zvýšený počet eosinofilů, přítomnost karkotových lejdenových krystalů z propadlých eosinofilů. U tuberkulózy jsou přítomný Langhansovy buňky a u nádorových onemocnění jsou přítomny nádorové buňky. Výpotek neboli tekutina v pohrudniční dutině se dělí podle příměsi a označujeme ji jako fluidotorax, což je přítomnost tekutiny v pohrudniční dutině, a ta se dělí na exudát neboli výpotek zánětlivé povahy, transudát, výpotek nezánětlivé povahy, hemoragický výpotek u TBC nebo u nádoru, iatrogenní, například při poranění při punkci. Další výpotky můžou být hemotorax, přítomnost krve v pohrudniční dutině, pyotorax neboli emfizém, přítomnost hnisu v pohrudniční dutině, chylotorax, přítomnost lymfy v pleurální dutině. Tak, dalším vyšetřováním je hrudní punkce. Je to vlastně odčerpání krve, vzduchu nebo tekutiny z pohrudniční nebo pleurální dutiny. Podle účelu je punkce buď diagnostická nebo terapeutická. Příprava pacienta před výkonem je podat antitussikum a upozornit pacienta, že nesmí při výkonu kašlat ani mluvit, protože hrozí nebezpečí napadnutí plíce. Poloha při výkonu je buď v sedě, kdy pacient je opřený horními končetinami o opěrat židle a sedí zády k lékaři, nebo leže na boku s rukou nad hlavou. Postup při hrudní punkci po dezinfekci místa v pichu se provede místní anestezie hrudní stěny. Místo v pichu je 5. až 8. mezižebří v zadní čáře axilární nebo ve skapulární čáře pro odčerpání tekutiny, nebo v 2. až 3. mezižebří v medioklavikulární čáře pro odčerpání vzduchu. Punkce se provede dlouhou jehlou s gumovou hadičkou mezi stříkačkou, na kterou se může napojit vývěva. Při výměně stříkačky se musí vždy peánem stisknout hadička, aby do pleurální dutiny nepronikl vzduch a nevznikl tak iatrogenní pneumotorax. Množství tekutiny se měří a stanoví se charakter punktátu, buď je to exudát nebo transudát. Dnes se používá pro hrudní punkci i speciální souprava na jedno použití. Po vytažení jehly se provede dezinfekce, přiloží se tampon a místo se přelepí. Péče po výkonu je taková, že sestra uloží pacienta do Fowlerovy polohy a sleduje jeho fyziologické funkce. Ošetřovatelská péče u pacientů se záněty dýchacích cest. Definice. Zánět je komplexní, obraná a reparativní reakce vyšších organismů na poškození. Fyziologicko-patologický úvod. Dělení zánětů. Podle lokalizace na záněty horních, dolních cest dýchacích a zánětu plic, neboli pneumonie. Podle délky trvání na akutní, katarální, který trvá do 14 dnů, které často jsou doprovázeny horečkou nebo subfebrilí, subakutní, které trvají do 6 týdnů a chronické, které trvají déle než 6 týdnů a bývají obvykle bez teplot.
Dále můžeme dělit podle imunitní reakce na nespecifické, kdy jsou záněty vyvolané nejčastěji streptokoky, stafilokoky a u některých je imunitní reakce zaměřena proti infekčnímu agenci. Specifické, například tuberkulóza, syfilis, antrax, aktinomykóza a u některých imunitní reakce zaměřená nejen proti infekčním agenci, ale i proti buňkám, které jej obsahují. Podle charakteru exudátu na serolózní, hnisavý a fibrinózní. Serolózní zánět sliznic začíná při krvení, na které navazuje poškození tkáně, tvorba hlenu a edém sliznice. Sputum je vodnaté neboli serózní až hlenovité, muciózní. U virových zánětů se imunitní reakce účastní lymfocyty, u bakteriálních zánětů leukocyty. A tím se zánět mění v hnisavý. Proto virový zánět provází krevním obraze lymfocytóza a bakteriální infekci leukocytóza. Na sliznici mohou vznikat až povrchní katarální vřídky. Hojení se vyznačuje ubývání hyperemie i exudace a tkáně regeneruje. U chronických zánětů dochází k trvalému dráždění sliznice, které vyvolává proliferaci vaziva a sliznice neboli hypertrofuje, například vznik polypů u chronické trinitidy. Po odeznění zánětu se vazivo svašťuje a sliznice atrofuje, například atrofická rinitída. Hnisavý zánět sliznic je. V exudátu hlenu je na rozdíl od serolózního zánětu velké množství leukocytů, které se přeměňují na hnis a proto se tvoří hnisavé, purulentní sputu. Typickým příkladem je hnisavá bronchitída a při přechodu zánětu z bronchu na plicní hnisavá bronchopneumonie. Při ní dochází pouze k zánětu alveolů a ne mezialveolární přepášku. Hojení je stejné jako u serolózního zánětu. Fibrinózní zánět sliznic. V exudátu je přítomno značné množství fibrinogenu, vysráženého ve vláknitých fibrín v podobě bablán, které se ze sliznice odloupují a mohou působit udušení, například záškrt v době před zavedením očkování. Poškození sliznice může být od povrchového defektu až po těžkou nekrózu hojící se jizvou. Etiologie. Příčiny vyvolávající zánět horních cest dýchacích. Může to být fyzikální nebo chemické, v takovém případě se jedná o záněty neinfekční povahy nebo septické. Dráždivé plyny a prachy mohou poškodit sliznici přímo nebo být u vnímavých osob s pouštěcím faktorem alergické reakce. Stávají se pak alergenem, dále to může být prochlazení, působící vazokonstrikci a tím zhoršení prokrvení tkání. Dále to může být suchý vzduch, který vysušuje sliznice a znesnadňuje odkašlávání. Další příčinou může být mikroorganismy s antigenním působením, tedy infekční povahy, které vyvolávají septický zánět, například respirační viry, viry chřipky, rinoviry, adenoviry, EBV, chlamydie a erytesie, což je přechod mezi viry a bakteriemi. Dále bakterie, jako jsou streptokoky, skupiny A, stafilokoky, mykoplazma, pneumonia, kvasinky a plísně. Další jsou rizikové faktory, které usnadňují vznik zánětu, například při hospitalizaci s rizikem vzniku nozokomiální infekce, orotracheální intubace, alkoholismus, který vede k imunodefenci, kóma, které působí zhoršené dýchání,
předchozí terapie antibiotiky, které vyvolává imunosupresi. Zatímco aseptický zánět je čistě reparativní, neboť slouží k nápravě tkáňových škod, specifický nebo infekční zánět provází první fázi místní i celková obranná reakce, jejímž cílem je lokalizovat a eliminovat infekci. Pak teprve přichází infekční zánět do reparativní fáze nebo fáze hojení. Zvláštním případem se stává zánět alergický jako kvalitativně změněná odpověď organismu na přítomnost škodliviny nebo mikroorganismu, provázený zvýšenou tvorbou protilátek imunoglobulínu třídy E a následným uvolňováním histamínu, jež zodpovídá za projevy alergie, vazodilataci, edém, zvýšenou sekreci ze sliznic, vystupňovanou až v anafylaktický šok. Klinický obraz. Zánět horních cest dýchacích mají společné příznaky. U akutních zánětů jsou to subfebrilie, chronické záněty, bývají bez trhu. Trinitida, neboli trinitis, neboli zánět dutiny nosní, neboli rýma. Sekrece je vodnatá, hlenová a hnisavá, otok sliznice a sekrece vedou k dýchání ústy a zhoršení čichu, slzení očí, bolesti hlavy, uplňavá řeč, noční kašel nebo pokašlávání, ze zatékání sekretu do dolních cest dýchacích. Komplikace. Sinusitida neboli zánět vedlejších dutin nosních, kterou vyvolává proniknutí infekce do vedlejších dutin nosních. Sinusitidy provázejí celkové příznaky, jako je horečka, únava, u dětí i nauzea a zvracení a příznaky trinitidy. Bolest hlavy je vyvolávána drážděním vláken nervus trigeminus a podle dutiny, do které zánět proniká, rozlišujeme sinusitis frontalis, sinusitis maxillaris, sinusitis sphenoidalis a sinusitis etmoidalis. Otitis media, neboli zánět středního ucha, vzniká proniknutím zánětu eustachovou trubicí z nosohltanu do střední dutiny, provází jej tepová bolest v uchu, malé děti pláčí a sahají si na ouško. Po spontánní perforaci nastává úleva a výtok je krvavý a hnisavý. Hrozí proniknutí infekce do procesu s mastoideus a vznikem tzv. Mastoididy neboli zánětu kosti. Nebo do mozkového obalu se vznikem otogenní meningitidy nebo sestup infekce do dolních cest dýchacích. Dalším zánětem horních cest dýchacích je nazofaringitida neboli zánět nosohltanu a faringitida, zánět hltanu. Bývá provázena pálením nosohltanu, bolestí vystřelujících do ucha, škubáním v krku, dysfagií, nutkavým odkašláváním, hnisavou sekrecí s tvorbou čepů, regionální lymfadenitidou. Dalším zánětem je laryngitida neboli laryngitis neboli zánět hrtanu. Příznakem je chrapot až ztráta hlasu, způsobena otokem hrtanu, pálení v krku, drážděním ke kašli, dušnost, sucho v krku, stridor neboli hvízdavý dech, vyvolávaný zúžením hlavních dýchacích cest. Komplikace může být epiglotitida neboli epiglotis neboli zánět hrtanové příklopky. Postihuje nejčastěji děti ve věku 2 až 4 roky, provází bolest v krku při polikání, dušnost, inspirační stridor, letargie, zvýšená salivace, hrozí udušení z edému glotis. Tonzilitida, neboli tonzilitis, neboli zánět krčních mandlí, neboli angína.
Často provází záněty hornice dýchací, i když anatomicky nepatří do dýchacích cest, nebo tonzily náleží k lymfatické tkáni. Tonzily tvoří protiinfekční filtr dýchacích cest a jejich zánět neboli tonzilitída se nazývá lidově angína. Projevuje se bolestmi v krku při polikání a vystřelováním do ucha. Pohledem zjišťujeme tonzily zarudlé, zvětšené, někdy proniklé hnisavými čepy. Vždy je zvýšená teplota nebo horečka. Léčí se vždy antibiotiky. Lokálně je vhodné kloktat a cucat antiseptické bonbony nebo tablety. Při opakovaných zánětech se podávají imunomodulácia a lékař na ORL rozhodne o případné tonzilektomii neboli odstranění krčních mandlí. Tak, teď jsme měli záněty horních cest dýchacích a teď máme záněty dolních cest dýchacích. Společnými příznaky jsou dráždivý suchý kašel, později produktivní, záchvatovitý, u akutních zánětů subfebrílie, u chronických zánětů opět bez teplo. Chronické záněty mohou exacerbovat v akutní a poté opět přicházejí do chronické fáze bez teplot, charakterizované produktivním kašlem. Sem patří tracheitida neboli tracheitis neboli zánět průdušnice. Projeví se retrosternální bolestí a pálením, nočním kašlem, hlavně v leže. Při tvorbě velkého množství hlenu vzniká stridor, dušnost, až asfyxie a následně může nastat bezvědomí. Dalším je bronchitida, neboli bronchitis, neboli zánět průdušek. Je provázená ranním kašlem, vykašláváním hlenového a hnisavého skupa. Šířením akutní bronchitidy se stupně může zánět zachvátit i alveoly a vznikne tak bronchopneumonie. Následkem chronického zánětu průdušek dochází k poškození alveolárních sept a tím ke vzniku plicní emfyzémy neboli rozedmy plic. Nebo patologickému rozšíření bronchů, které pak označujeme jako bronchiektázie. Bronchiektází je velmi dlouhodobého zánětu oslabena svalovina průdušek, tím se sníží její pružnost a zničí chrupavky, které slouží jako jejich výstuž. V těchto místech vzniknou na průduškách vakovitá nebo dřetenovitá rozšíření, takzvané bronchiektázie. Nejčastěji bývá postiženy dolní laloky vlevo. Bronchiektázie se prozradí vykašláváním velkého množství hnisavého až hnilobného sputa. Je to takzvané penízkové sputo, případně s příměsí krve až hemoptýzou. Komplikacemi jsou opakující se pneumonie, abscesy nebo empyémy. U chronické bronchitidy může nastat aktivace alergické složky zánětu a vznik astmoidní bronchitidy, například až astma bronchiale se stagnující hlenu v některých průduškách. Tím neproudí vzduch do určitého okrsku plíce, která je tak nevzdušná a vzniká atelektáza neboli nevzdušná plíce. Z výše uvedených příčin se zhoršuje proudění vzduchu v dýchacích cestách i přestup dýchacích plynů, čím se zhorší okysličení krve, které se projevuje klinicky dušností a cyanózou neboli zmodrání. A po delší době se objevuje takzvané paličkové prsty. V této chvíli už hovoříme o chronické obstrukční plicní nemoci. Přes poškozenou plicní tkáň obtížně protéká odkysličená krev, jejíž tlak se ve výtokové části pravého srdce zvyšuje a vzniká takzvané plicní hypertenze. Ta se projevuje vměstnáním krve v pohodí plicnice a v pravém srdci. Pravá komora
je proto přetížena velkým množstvím krve, které se snaží vyčerpat a hypertrofuje, vytváří se tzv. Chronické plicní srdce, neboli cor pulmonale chronicum, se všemi příznaky pravostranného srdečního selhávání. Klinicky se zhoršuje dušnost a cyanóza, je provázena některými příznaky astma bronchiale, jindy převažují příznaky pravostraného srdečního selhávání, prostřídané občasnými akutními exacerbacemi zánětu dýchacích cest. Nemocný umírá na respirační insuficienci nebo pravostranné srdeční selhání. Diagnostika je to obecná u všech zánětů, můžou to být klinické příznaky, sedimentace, krevní obraz, bakteriologie a citlivost a virologie. Speciální je sinusitida, neboli poklepem zjišťujeme bolestivost nad dutinou. Pohmatem vyšetřujeme oblast prvního a druhé větve trigeminu. Při pohledu do dutiny ústní stéka z nosohltanu hlenohnis až hnis, kdy provádíme odběr na bakteriologii a cytologii a citlivost. Na ORL se provádí třetní rinoskopie, při které se nacházejí prosáklé a zdůřené skořepy nosní a sekret pod střední skořepou. Diafanoskopie neboli prosvícení duti umožňuje posoudit sytost prosvícení v zatemněné místnosti. Provádí se dianofoskopem, který má na svém konci žárovku. Při vyšetření se srovnává transparence vedlejších dutin s transparencí očnice. RTG hlavy, kdy pacient musí sedět nebo stát, a ultrazvukem, a nepatří mezi standardní vybavení ORL ordinace. Dalším speciálním je laryngitida, při které se používá laryngoskopie, což je aspekce epiglotis a hlasivkových vazů, a epiglotitida, u které se využívá laryngoskopie, neboli tanová příklopka je zdůřená a zarudlá. Používá se serologické vyšetření protilátek proti Haemophilus influenzae tracheitida, při které se využívá bronchoskopie k vyloučení stenózy. Cíl léčby: zabránit dalšímu poškození dýchacích cest a plicní infekcí zánětem a kašlem, antitusika, expectorácia, antibiotika, patří sem například i stoptusín, eliminovat infekci a zabránit jejímu přestupu do okolí nebo krevní cestou do vzdálených orgánů. Zde používáme antiseptika a antibiotika. Zvýšit průchodnost dýchacích cest jejich dilatací neboli rozšíření, zmenšením edému neboli otoku, očišťováním od sekretu, jeho rozpouštěním a následným vykašláváním nebo vysmrkáním. Zde používáme mukolytika, expectorácia, dekongestiva, antihistaminika, bronchodilatacia, kortikoidy. Nebo zvýšení odolnosti organismu proti recidivě, imunomodulácia. V případě komplikací se stav může řešit i chirurgicky. Prostředky terapie: zákaz kouření, alkoholu, dráždivých jídel a u laryngitidy hlasový klid. Dostatek tekutin, pít nejméně 2 litry denně, ale ne chladné. Poklepová masáž nebo polohová drenáž. Inhalace, napařování hřmánkem nebo vincentkou. Kloktadla, cucání antiseptických tablet, například Laribrontu, Septolete, nebo antiseptický sprej, jako je Jox, mukolytika, nebo taky sem patří ambroxol, například mukosolvan, mukovené, bromhexín, což je kombinované mukolytikum a
expectorans se patří bromhexin nebo paxirasol. Dále to jsou antitusika, ty můžou být kodejnovýho typu, což je kodejn v tabletách, kombinované Benadryl v kapsích ve spray, anebo Kodipron v kapslích. Pak to jsou nekodejnového typu Butamirát, sem patří Synecod v kapkách, v syrupu nebo v tabletách, anebo Tusín v kapkách, Klobutinol, to je sem patří Silomát v injekcích, dále to je Dropropirazol, což sem patří Ditustát v kapkách, nebo Prenodiazin a sem patří Lipexin v tabletách. Dále to můžou být Expectorantia, Bromhexin, Guafenesin, například Colbrex, Bromochol nebo Stoptusin. Dále Decongestiva, lokální sympatomimetika, mají vazokonstrikční účinek a tím snižují vodnatou sekreci a edém sliznice. Nesmí se užívat déle než týden pro možnost návyku a atrofie sliznic. Nafozolin, sem patří Sanorin v kapkách. Oximetazin, sem patří Cilin v kapkách anebo ve spray. Tetrizolin, sem patří Bizine v kapkách. Xylometazolin, sem je, to může být například Olymp v kapkách nebo ve spray nebo Oprilin v kapkách. Antihistaminika u alergické rýmy se používá Zyrtec, Claritin, může to být kombinace s bronchodilataciem, sem patří Rinopron, Laripron, Prometazin, dále Decongestivum a antihistaminikum, pseudoefedrin a Laroptadín, sem patří klarináze v tabletách, je vhodné při současné alergické rýmě. Dále antibiotika 7 až 10 dnů naslepo, nebo dle citlivosti. Doba podání také dle typu antibiotik a všechna antibiotika jsou vázaná na lékařský předpis. Patří sem širokospektrý penicilín, například ze skupiny amoxicillin, sem patří amoklen, nebo ze skupiny ampicilín, sem patří ampicilín jako takový, anebo koamoxicillin a sem patří amoxiclav, nebo augmentin. Dalším antibiotikem je skupina makrolidy, sem patří erytromycin, další skupinou je doxycyklín, sem patří jako takový doxycyklín, doxyhexal, deoxybikon, dále cefalosporíny, sem patří například zina, a nebo můžou být lokální antibiotika ve spray je Bioparox, který je teda volně prodejný. Další skupinou jsou léky sulfonamidy, například Biseptol. Další jsou antipyretika v případě akutního zánětu s horečkou. Dále kortikoidy. U těžké dušnosti se používají inhalační kortikoidy, například Pulmicort, Beklomet, Aldomet, který se dvakrát denně na 3 vdechy aplikuje, nebo se nasazují po 10 dnech bez zlepšení. Dále to jsou nazotracheální intubace a ventilační podpora, kyslíkový stan u epiglotidy, kde hrozí udušení. Dalšími jsou punkce a laváž dutiny u sinusitidy, adenotomie u chronické rinitidy a imunomodulancia u častějších recidív zvyšují fagocytární schopnost makrofágů, tvorbu protilátek B-lymfocyty
a cytotoxin citů, T-lymfocytů. Používají se lyzáty bakterií, například bronchovaxom, biosim, luivac, což je lyzát 7 bakterií, ribomunil, je to lyzát 5 bakterií a podstata účinku je podobná jako u očkování. Ošetřovatelská péče. Nejčastější ošetřovatelské problémy neboli diagnózy, takzvaný náš pes. Omezení průchodnosti dýchacích cest v důsledku nadměrné tvorby hlenu, stažení svaloviny nebo otoku sliznice dýchacích cest. Další diagnózou pocit tělesné nepohody a psychické rozladěnosti z obtěžujících příznaků. Další, zvýšená teplota až horečka v důsledku infekce. A čtvrtá, snížená výkonnost následkem onemocnění projevující se teplotou a únavou. Cíle ošetřovatelské péče, zmírnit obtíže z omezené průchodnosti dýchacích cest, zamezit vzniku komplikací a zlepšit psychickou pohodu pacienta. Plánovaná ošetřovatelská péče. S akutní respirační infekcí je obvykle pacient léčen v domácím prostředí. Vyskytnou-li se komplikace nebo je-li zvýšené riziko komplikací u pacientů oslabených nebo dětí a starých lidí, pak je pacient léčen na lůžkovém oddělení interní nebo ORL. Ošetřování v domácím prostředí. Nemocný je zpravidla v péči praktického lékaře, který ordinuje a sleduje léčbu. V domácím prostředí se o nemocného starají většinou rodinní příslušníci. U osob osamělých, nesoběstačných, starých a chronicky nemocných je ošetřovatelská péče zajištěna i návštěvní službou zdravotní sestry nebo praktického lékaře. U nemocných je potřeba sledovat tyto aspekty. Tělesnou teplotu, kašel a odkašlávání, zdali charakter kašle je suchý, vlhký, barvu a charakter sputa, výskyt bolestí při kašli na hrudníku, jestli se objeví a navštívit lékaře, příjem tekutin, pocením se odvádí značné množství tekutin, je nutné je doplňovat a také se dostatečným příjmem tekutin usnadňuje odkašlávání. Případně vyskytne-li se dušnost a v tom případě vyhledat lékaře i hned. Nemocní zachovávají tzv. Klid na lůžku. Většinou je k tomu donutí i typické projevy, jako je únava a schvácenost. Doporučuje se poloha v polosedě nebo s podložením horní části lůžka, přidáním dvou polštářů nebo podhlavníku. Užívají se pravidelně naordinované léky lékařem, dostatečně se přijímá množství tekutin, nejvhodnější je pít teplé čaje, bylinkové, například minerálky či ovocné šťávy. Nedoporučuje se pít mléko a mléčné výrobky, které zahlení hospitalizace. K hospitalizaci se přijímají nemocní, u kterých se vyskytly komplikace nebo jsou ohroženy vznikem komplikací z důvodu přítomnosti dalších onemocnění. Pro nemocné platí podobné ošetřovací postupy jako v domácím ošetřování, ale tyto činnosti jsou odborně zajišťovány zdravotnickým personálem a patřičným materiálem a technickým vybavením. Ošetřovatelská péče v nemocnici. Po přijetí sestra pacienta uloží na lůžko do Fowlerovy polohy. V akutní fázi onemocnění zachovává pacient relativní klid na lůžku. V pokoji nemocného zajistíme dostatečné zvlhčení vzduchu pomocí elektrických zvlhčovačů. Zjistíme informace o nemocném, které zaznamenáváme do ošetřovatelské dokumentace. A na základě sebraných informací zpracujeme ošetřovatelský plán, který budeme s pacientem konzultovat. V pravidelných intervalech sledujeme fyziologické funkce, jako je tlak krve, puls, dech, tělesnou teplotu, vyprazdňování.
Dále sledujeme hydrataci pacienta, jeho subjektivní obtíže a psychický stav. Všímáme si charakteru kašle a odkašlávání. Zabezpečíme potřebnou hygienickou péči dle zdravotního stavu pacienta. Pacientů s velkým pocením často měníme prádlo, pečujeme mu o kůži a záhyby kůže, tím předcházíme proleženinám a opruzeninám. Náležitou péči věnujeme i dýchacím cestám, dbáme na odstranění sekretu z dýchacích cest. Poučíme nemocného o správném smrkání, odkašlávání do sputovky nebo do buničité vaty či do emitní mísy. Je to prevence přenosu nozokomiální infekce. U pacientů, kteří sami nemohou sekret z dýchacích cest odkašlávat, provádí se sestra odkašlávání sekretu pomocí odsávačky. Zde při výkonu dodržuje zásady sterility. Zajistíme časté větrání pokoje, pacienta dobře přikryjeme a pak větráme, nejlépe průvanem. Pravidelně podáváme ordinované léky, v případě inhalace dobře poučíme pacienta. Jednou z forem inhalace je i inhalace léku pomocí centrálního rozvodu kyslíku a speciální nádoby s maskou. Postup při inhalaci léku. Do inhalační nádoby vstříkneme z injekční stříkačky předem připravený inhalační roztok dle ordinace lékaře. Například 2 ml osolvanu naředíme 2 ml fyziologického roztoku a nádobku s maskou připojíme hadicí na vývod ze skleněné lahve neboli z vlhčovače s destilovanou vodou u centrálního rozvodu kyslíku. Nemocného uvedeme do Fowlerovy polohy a přiložíme mu inhalační masku s nádobkou na oblast nosu a úst. Maska je přichycena k hlavě pomocí gumiček. Otočným knoflíkem redukčního ventilu nastavíme přívod kyslíku na aplikaci, je to 10 litrů za minutu. Lék vytváří pomocí kyslíku takovou jako mlhovinu a pacient inhaluje do té doby, než je nádobka prázdná. Po ukončení inhalace vypneme přívod kyslíku a masku odstraníme. Pokud pacient inhaluje několikrát denně, masku povisíme na zvlčovací skleněnou nádobku a používáme ji opakovaně. Po ukončení inhalační terapie inhalátor odstraníme, naložíme do dezinfekčního roztoku, umyjeme a připravíme ke sterilizaci. Sestra zajistí dostatečnou hydrataci a výživu pacienta, dbá o příjem tekutin, čaje, minerálek nebo ovocných šťáv. Zde musíme dávat pozor u starších lidí, kteří mají snížený počet žízně. V případě poruchy příjmu tekutin sledujeme a zapisujeme příjem a výdej do dekurzu. Sestra podává lékařem ordinovanou dietu. Doplňkem diety by měl být i dostatek vitamínů a minerálních látek, které získáváme z ovoce a zeleniny. V akutním stavu pacienty nenutíme do jídla. Sestra pečuje o dostatečný odpočinek a spánek pacientů. Upraví vhodnou polohu nemocného na lůžku, aby měl pacient dostatečné pohodlí. Sleduje jeho pocity a ptá se na obtíže, jak se vyspal nebo co ho trápí. Pokud pacient pociťuje bolesti, oznámí to lékaři a podá jim ordinované léky. Bolesti v krku můžeme snížit priznicovým obkladem na krk. Po odeznění akutního stavu je možno provádět rehabilitaci dýchacích cest. Sestra spolupracuje s fyzioterapeutem, zařazuje pravidelná dechová cvičení. Pečuje také o psychickou pohodu pacienta. Podává dostatek informací, které jsou v její kompetenci, podporuje zájem o uzdravení a spolupracuje s rodinou pacienta.